Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u chytrého věštce. Tak se pojďme podívat na to, co nám chtějí dneska vyjevit karty. Mám tady Sibyliny karty. A jsem zvědavý, co se nám tady dneska odkryje. Atmosférický výklad pro zmatenou duši, takže předpokládám, že se tady vyjeví informace, které nás mají vnitřně sklidnit. Nejedná se tady o vhled do budoucna, v tom základu, může to tak být, nemusí. Je to prostě informace, která dá mé zmatené duši klid. A může to být archetypální vhled, může to být něco, co se netýká vnějších věcí, ale čistě to oslevuje ty části bytosti, které potřebují sklidnit. No, máme tady kartu, která představuje práci na venkově. A mě tady pod tou kartou hned chodí ukotvení v přítomném okamžiku skrze práci, skrze nějakou manuální práci. Takže abych se vlastně vnitřně sklidnil a aby se moje duše tak nějak víc zcelistvila, potřebuji začít proudit v prostoru, utvářet prostor, nakládat s tím prostorem, abych se soustředil na ty jednotlivé činnosti, na jednotlivé kroky, které mě ukotvují v přítomnosti. A samozřejmě ta karta předpokládá, že to je proces, který trvá třeba 6 dní nebo 6 týdnů a že mě to vlastně pomalinku dostává do mého nitra a to nitro se tím uzdravuje. Co znamená, že nemůžu mít ten nárok na tu práci takový, že hned během 6 minut pocítím, že tam došlo ke zlepšení, i což se teda může stát samozřejmě, ale pokud je naše duše víc zmatená a potřebuje víc času, tak si to i více méně vyžádá. A mě pod touhletou kartou chodí, když to teď vztahnu ke své situaci, že pokud bydlím v bytě v paneláku, může to představovat třeba to, že každý den něco málo uklidím. I kdyby to mělo znamenat, že uklízím to, co už je jednou uklizené. Jo, že si prostě řeknu, tak a dneska mám tady na starosti koupelnu. Tak jo, tak odtáhnu pračku, vytřu za ní prach, vyleštím zrcadla, vytřu poličky, pořádně vydrbu vanu, porozhlídnu se po té místnosti, co potřebuje, jestli nechce náhodou vymalovat, jestli náhodou nemám něco přerovnat, uspořádat jinak. Vlastně tu místnost očistím svoji vědomou činností, vědomou přítomností. A pak třeba zjistím, že to je akorát, že vlastně víc energie dneska nemám a zítra si takhle udělám kuchyňský kout a pak si udělám jídelní kout a pak si udělám ložnici a pak si udělám pracovnu a pak se přesunu na balkon. A nebo zjistím, že třeba tenhle týden si připravím balkon na léto nebo ale dám to vlastně do procesu. Pokud budu žít na venkově a budu mít dům se zahradou, tak si udělám procházku kolem celého pozemku, porozhlídnu se těma očima, co je potřeba kde udělat. Tadyhle vidím, že je třeba zpracovat dříví, tadyhle je třeba posekat, tadyhle je třeba vytrhat plevel, tadyhle by to chtělo odvozit tuhle hlínu, tadyhle. A vlastně si usnovat takový pracovní plán a pak ho pomalinku naplňovat. Neříkám, že za jeden den zvládnete všechno, ale vlastně se dostanete do toho pracovního procesu a chodí mi tam, že víc než to zorganizovat druhým lidem tu práci, je to pro vás a pro zcelistvení té duše. To znamená, já jdu a udělám. Já jdu a udělám. A ten kousek ke kousku se vám postupně začne skládat. Takže je to vlastně taková pracovní terapie.
Nebo pokud máte slepice, a tak tady vidíme pána, který pouští semínka na zem, tak to může být, že každý ráno vstanu, a dám si vak přes rameno a jdu rozhazovat zrní slepicím po dvoře. Jo, a je to moje činnost, která mě ukotvuje. Vlastně i tam, kde je práce rozebrána jinými lidmi, tak já nějakou práci sám pro sebe najdu, protože mě to pomůže ukotvit se v tom přítomném okamžiku. No a pak tady máme na té kartě dům samotný a mě pod tím domem chodí, že vlastně i svým zrakem překontroluju dům, překontroluju střechu, jestli nezatýká, okapy vyčistit a nebo natřít nějaký palubky, nebo natřít zábradlí, nebo umýt okna, nebo cokoliv, co se týká toho domu a jde vylepšit a je v mých možnostech, a přičemž si nemyslím, že všechny ty věci závisí na mých financích. Některé věci můžu dát prostě do pořádku tím, že někde uklidím, vyčistím nějaký kout. Tak prostě vidím, že by mi to pomohlo. A chodí mi tady i křoviska a keře kolem domu. A tam bych si řekl, tak se podívám, jestli tam není zalítnutý nějaký igelit, nebo jestli nemám vytrhat kopřivy mezi těma keřema. Nebo jestli nemám zastříhnout, nebo jestli nemám tohle, tamto. Zkrátka, ta karta mě vede hodně do té činnosti. A pak je zajímavá ještě ta informace tady v rohu, kde vidím dámu v krásném oblečení a mě pod tím chodí, jestli vlastně nemám si dovolit některé činnosti dělat i v oblečení, které je božské, které je krásné, jakože se může stát, že vás chytne pracovní zápal, když jste v něčem pěkném oblečení. A v momentě, kdy se převlíknete, tak to zmizí, že jste se převlíkli do toho pracovního. Tak zkuste využít i to, že můžete spoustu věcí udělat v oblečení, ve kterém se cítíte dobře a právě toto oblečení vám pomáhá to udělat. V momentě, kdybyste natáhli monterky, vzali tepláky, tak by vás to všechno přešlo. Takže je tady informace i o tom, některé věci třeba udělat v tom momentálním popudu, kdy vás to chytne. Dokážu si představit totiž pod touhle kartou, že z nějakého důvodu přijdete třeba z města domů, ještě se nepřevlíknete a v tom oblečení vám najednou přijde vyluxovat byt a setřít a normálně byste se nejdřív převlíkli do domácího. Nějakým způsobem byste přišli o kus své energie a už by to bylo a musím a chce se mi. Něco jako, že hezké oblečení vyžaduje hezké prostředí. A pak mi tady chodí i pod touhletou informací z rohu, že je potřeba, abyste vytvářeli meditační zákoutí. Abyste se dívali do svého bytu, do svého domu, do své zahrady, do svého pozemku tím, že vlastně jdete dělat prostředí, ve kterém by se cítil třeba dobře nějaký buddhistický mnich. Aby tam bylo, že vy jdete vlastně to místo vyčistit, že ho jdete uklidit, že ho jdete převibrovat, že ho duchovně vlastně ochráníte. Možná tam pro někoho bude fajn, když do toho místa umístí nějakou sošku, nějakého božstva nebo něčeho, aby to chytilo takový ráz, že to dotáhnete k té dokonalosti. Jo, já říkám sošku, ale třeba vám přijde tam položit takovýhle kamínek, nebo vám tam přijde dát figurku andílka, že vlastně máte ty prostory zboštit. Já neříkám, udělejte z toho mauzoleum duchovních figurek, ale v tom výsledku by to mělo vypadat takhle. Jo, takže zdá se, že úkolů z téhle karty vyplynulo dost, což jsem teda ani já bych pravdu řekl nepředpokládal. Zdá se, že máme jít do procesu úklidu, do procesu úklidu vnějšího prostoru, aby se ta naše duše stelestila. Tak já vám přeju, ať vás to baví, ať vám to dodá spoustu nové energie, protože samozřejmě během toho my vydáváme tu starou, tak ať máme hodně té nové a osvěžující, no a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kuckova, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozenová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žulková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.